dnešním videu jsem se rozhodl, že budeme předstírat, že hrajeme s Brumbálem. To však všichni neví, je tady z toho falešný Brumbál, dokonce nehraje ani tak dobře jako Brumbál. Je dobrý nebo ne podle tebe? Zatím ne. Po tady jsme nějakým způsobem našli tohle streamer. Nevadí, že streamu, jo? Jají. S tím jsme si zahráli na streamu a on tomu celou dobu věřil, že hraje s Brumbálem, což mě mrzí. Bohužel kamo. Ještě předem budu moc rád, když dáte like a odběr snažkem, protože reakce lidí byly úžasný. A samozřejmě, pokud mě se podpořit, dejte si do shopu a podejte do kód mrbubadez. A napište mi na Instagram, třeba si sami zahraju. Já si někoho pozvu, tady týpek si do lobička. Buď ready, kamo, musíš ho totálně vytrolit. Čau, jsem nečekal, že mě přijmeš. Se nudíte? Jo, nudili jsme se. A chcete zlepšit náladu? Mám někoho, koho možná znáte a vrátil se k Fortniteu. Co myslíš? Uvidíš, kámo. Mám ho invnout? No, dobře. No, je to von, kámo. Brumbál. Čau, Brumbále. Udělal jsi mi mega radost, budu. Já jsem si tak edituješ, kámo. To se jdu podívat. Víš, tak to nedám už teďka. No to snad ne. Já jsem kvitl a hru Valorant teďka. Ne, vůbec mě to nezajímá, chci vědět dobrý edity. Jinak chci svý peníze zpět. A je jedno, že jsem něco zaplatil. Jo, čeká, hledá, žavím, kámo. Tak pojď Brumbál, ukaž edity. Po měsíci, co jsi nehrál Fortnite. Jako Brumbál, to mohlo by to být lepší za mě trošku. Jo, tohle by to být lepší. Jako? Kdo edituje znáš, co se Brumbál, pojď. Kvadra edit. Co to je? Brumbál, what the fuck, kam se děje? Je to docela rožovaný to jo. Ale nevidět, že takovej nerozehranej, že jo? Jako je takovej no. Chtěl by to trošku strénat, kámo, teď já. Kámo, já jsem taky ta nerozehranej, ale počkej, ještě no, to půjde, já ten kvadrát i dám. Počkej, podle mě jsem lepší než Brumbál, vydrž? Dám ho. Nebo chceš zahrát jedna jedna proti Brumbálovi? Zvíše? Je to jedno, můžu to zkusit. Tak já zkusím první, vydrž. Tak můžeme zajít. Tyve, Brumbál, ty vole. Už mi jde. Brumbál, ty vole. Hej, Brumbál, ty vole, ty makure. Brumbál! Ty seš, jako nehraješ tak špatně, můžeš to zkusit. Podle mě jako není až tak dobrý. No, kamo, já se nechci strapnit. Ani míníčka nemáš? Ať mi říkala na Discordu, že nemá, no. Děláš mu dobrý nebo ne? Já mám oklep. Zmatkuju. Proti Brumbálu bys vymatkoval každej, kámo. Míčkem tě zabil? Ani se neviděl. Třeba jako když si editoval rychle, Fortnite moc nehraje, ani netočí. Ale z 10 000 lajků natočí prej video z Fortniteu. Jo. Tak pojď Brumbál. Ježiši, co se stalo Brumbál, čoknul si edit, tyme. Byl si mě než do mě, ty d***ku. Aha, to seš ty. Já mám... To já jsem vůbec nehrát, že mu dám nějaký damage, jako. Čeká, ho vypnu. To není Brumbál, tyhle. Já jsem otevřel lobíčko, až si každý zahraje s Brumbálem. Takže Brumbál je dostupný pro všechny. Tak pojďte si dát závod, kdo dřív zneviditelní zatížku. Tak až bude 55, až bude 55. 3, 2, 1. Začal jsi dřív, ty hade! Takže tak 7krát čoukl. Mám to. První, nejrychlejší editor. Brumbál už není co to bejval, tyhle. Už není one-shot, když dlouho nehrál teda. Kámo, běž zpátky na Valorant, tyhle Brumbál, tyhle. Petře, běž s Brumbálem jedna v jedna. Tak kdo je lepší, Brumbál nebo Petr? Brumbál, 3, 2, 1, běž. Odstartuj to znova. 3, 2, 1, běž. Brumbál, co je za nový edity, ty vole. Co to je? Brumbál, ty vole. Co to je? Nech mě ber. Reálně ten Petr zvůj, vole, si boty, vole, hraje líb jak ty. Co tak, když mám 110 HP, kvůli nějaký bot? Ježiš, ale jo tak. Brumbál by to zahrál i střeba, kámo. Jako nějak to nejde. Umíral jedničku, ježiš. A, Petr zabil Brumbála, bubo. Petr, ty vole, zabil si Brumbála, co na to říkáš? To je Brumbál? Jo, to je Brumbál. Dal jsem mu hit, jo, na začátku za 90, takže možná, jako bylo to trošku refer, ale chtěl jsem ho namotivovat, víš co. Hej, Homre, nechceš si zkusit jedna vajíčku probudit Brumbálovi a na edity, kdo z vás edituje rychlejc? Jo, klidně. Jako Petr už ho tady vyklepal docela. Já nemám rád toho Petra. No a Brumbál má nervy za to, že prohrál proti Petrovi. Jste ready? 3, 2, 1, teď! Já dobře žiju. Nebo já jsem do toho nestřel teď. To je Homre, vole, možná až bys mohl být nový Brumbál, na to tak koukám, to s těma editama. Všichni overbuildí, když hrajou proti někomu slavným. Tak co ani zatím říkáš, že jako Homre, je dobrý nebo ne podle tebe? Zatím ne. Kamo, já tam skáču jak tvé buba. Jak co, prosím? Jak nejhorší rád. Drž hubu, prosím tě. S těmhle nebudu rád, já nechci. Hej, Brumbál by to zahrál, WTF. Brumbál snad odstřel kámo, podle mě. Takže jsi si automaticky vyhrál, no. Nevím, co tak pamatuju, tak Brumbál býval lepší, no, za mých mladých let. Jako Brumbál je hlavně nejlepší v editech, že jo, to všichni ví. Jo, já nevím, proč nemluvíš do hry, kámo, já tě slyším na Discordu a úplně zasekaně. A oni by mě slyšeli, ale... Já vím, ale když já to dělám jako z prdele na ně. Ježíš, kámo, tak schválně, Brumbál, pojď ukáž edity, kdo z nás má rychlejší? Brumbál si jděte za nám. Co to dělá ten Brumbál? Hej hoši, Brumbál prej chce ukázat nový rekord. To mi řekl na Discordu. Když jak je tady hodně vid lidí, tak má docela pink. Jak prej má, je tady hodně lidí, tak má prej pink trošku. No, vypadá to docela dobře. Že má pink. Prej má pink. To je tragédka. Mně se líbí, že tady je tady lidí a nikdo si nevšiml, že tam prostě má Brumbál pod tržítko. To znamená, že ta Brumbála už tak dlouho o něm nikdo neslyšel, že už je za něho jméno, kámo, pomalu. Jako hoši názor? A tak bude lepší. Fakt? Koliko Brumbál nehrál? Už 4 měsíce, 5. No tak
však to je vidno teda, no. Jako zhoršil se. Ty zkus dát 1v1 s Brumbalem, ne? Tak jo, dáme 1v1 s Brumbalem. Držte mi palce, chlapi. Ty vole. Toho dáš. Oh, let's go! Kdo mi věřil? Já jsem ti věřil. A kdo věřil Brumbalovi? Nikdo? Co? Pojďte Brumbalovi ještě. Jo, chceš ještě, Omre, tak pojď. Jak to je pán Brumbal? No, na ten typ, co svatí hrozně. To jasný, potko to jako mě zabije. Tak on řekl, že easy, jak to vždycky říká Brumbal. No nic zaši, Brumbal říká, že musí jít spát už, no. Čau, kámo. Halo, halo. Víš, kde je to vedle mě? Znáš ho? Mám Brumbal, ano. Let's go. Mám na to důležitou otázku. Můžeme jít do kreativu? Samozřejmě. Ahoj. Čau, jdeš nám do kreativu? Mám důležitý quiz. Jo. Jelikož Brumbal teďkon už moc nehraje, a hlavně není aktivní na YouTube, tak poznat, jestli teďkon se mnou, nebo tady jsem týpek, který tady se mnou je Brumbal, anebo ne. Uvidíte podle editu. Má si nějaký zbraně? Jo, můžeš, ono super proti němu, potom můžete klidně zahrát 1v1. Tak pojďte. A schválně poznej podle toho, jestli je Brumbal nebo ne. Čouknu si. Kámo, toho teďka musíš se sekat, ježiš. A fakt hodně, kámo. Ty čoukuješ, že? Já jsem to nehrál hrozně toho, nevím. Musím najít novýho Brumbala, tyjo. To není nejrychlejší editor. No, jak to se vypadá? Prok jsem editom, až ho nefotím. OK. Takže podle tvýho typu je to Brumbal? Ty edity nevím. Jako pomalý, jo, měl, myslíš? Myslím, že Brumbal má rychlejší. OK, slyšel jsi to, kámo. No, on jako teďka moc nehraje, no, jakože spíš. Protože jsem zase klip, ty vole. Tak jo, tak, že vaše predikty, je to Brumbal nebo ne? Já si myslím, že ne. Já jsem ho totiž full piso, to nedělá Brumbal. To je Brumbal, moc nepoužívá piss control metodu. OK, Janis, co myslíš ty? Já si myslím, že to taky není Brumbal. Wow. OK. Tak počkej, ještě edity. Tak ať ukáže kounu, jestli jsi neviditelný. Tak jo. No, jsi neviditelný kounu? Já jsem trošku zpomalý, tak. To je taky cringe a takový pomalejší edit, to nejsem vůbec já. Tohle jsem já. Nový editor. Podle editu taky ne? Jako je to rychlý. A teď už otázka toho, jestli to je makro. Můžu vás myslit, že makro to není, to se nebojte. Okay. Takže vaše finální typy jsou dá, že to není Brumbal, jo? Jo. No taky se myslím. OK, dobře. Upřímně máte oba pravdu, není to Brumbal. Podle čeho se to poznal, že to není Brumbal, jakoby? No, nejdřív podle ty 1v1, že jsem poznal, že takhle nehraje. A jako, že hrál hůř nebo líp, nebo? No, spíš trochu hůř. Dobře. Hoši, já zatím frčím. Ještě zkusím zeptat pár lidí, jestli tady jste Brumbal nebo ne. Ale ty by to byl správně, kámo. Čus. Čau. Víš, kde je to vedle mě? Jo, natočí TikTok. Tu, on ti udělá nějaký kvadrality na TikTok, jestli chceš. Tak jo. Je to pravda, že ty moc nehrál Fortnite a nevydával. Nevadí, že streamuju. Jaj. On to si nikdo neměl, to je to. Drip, tak tohle bylo hodně demotivující. Hele, víš, jak dlouho Brumbal přibližně nevydává videa a netočí? Půl rok to bude. Jako, blíží se tomu. A potřebuje zhodnotit od tebe edity. Jestli je to hodně špatný nebo ne. Je to zapnul po 6 měsících. Aha. Jako zapnul to po 6 měsících, no teďko. Jako, nezapnul, když máš level 49, ale to je jedno. A to se nezapomíná, že? No, jako, jak bych třeba. Týden nehrál Fortnite, podle mě nedám kvadra edit úplně z první třeba nebo tak. Ale uvidíme, jak bude editovat. Chceš si nejdřív zkusit 1v1, chceš nejdřív edity od Brumbala? Asi edity radši. OK. Tak počkej, tak nejdřív třeba pojď kounu, ukáž nebo něco. Taky umím. Trošku čouká ten borec. Tak jak to hodnotíš, kámo, s tím jeho edity? Docela dobrý, jako. Jo? Jede si. Ček, to je úplně basic. Tak sorry. Ale však tohle umí každý, bubo. Však dělám to stejný, co ty? Ne, ty děláš tohle. Já dělám tohle. Aha, OK. Dobře. OK. Já jsem myslel, že to udělám stejně jako on, ale on to dělá trošku líp, no, nevadí, tak nic. Taky efekt chceš build fight zkusit? Proti Brumbálovi. Jo, jo. Proti Brumbálovi, kámo. Sebevrak. Jsem Brumbál. Ano, nechci být zlej. No, to doufám, že nebejš zlej. Jasný, ne. No, názor, jak moc špatně nebo dobře hraje? Hraje dost dobře. Let's go. Lepší než drátem do oka, jak se říká. A to Twitchi roste, už tam opět lidí. Tak napiš do nás, že hraješ s Bubou a Brumbalem. Dáme tria. Mě potáte. No, to já spíš ne, ale jako to nechám na Brumbalovi, viď. No, určitě jo. To není ten tvůj fanoušek, ten už může se brát zbraň, bro. Já mám pickaxe. Ty kolik jsme už jich zabili? Asi 4. Tak pokračujem, teprve začátek týhle jízdy. Dobře, jdu. Knock. Bude já jsem... Kamo, vy můžete dělat šťastný, že jsem dobrý, prostě, ty vole. Ty jsi nabral ten loot, ty kryso! Nezvej ho, fuj! Kamo, ukradl loot, jdem dál, hoš, jdem dál. Můžu se najít zeptat? No. Brumbala. No, Brumbala, ale nic moc. Už jsme viděli od Brumbala všechno, ty vole. Nevadí, no, GG. Jestli se vrátí na YouTube ještě. Že když se teďka vyhráme, tak se vrátím. Řekl, že když teďka vyhráme, tak se vrátí. Já bych teďka padal třeba těho Rocky Reels na to. Tam to Brumbal má mega rád, kámo. Já tě zvednu, kámo. Na jedno. Brumbal. Paráda Brumbal. Jdem zvednout. Dribut.
No. Ne, má málo. Dostal. Ty musíte tahat. Man, kolik třeba si myslíš, že má Brumbál kill, kámo? Jeden kill, no. Klíčový hráč. Kámo, u mě jsou dobrý! Jsou dobrý, jsou dobrý! Tady jsou dobrý týpci, kámo, tak tady jsou to mega dobrý týpci. A mají tank, to je další věc. Takže já to nedám sám. Když teď to vyhraješ, Brumbál, tak comebackuješ. Kámo, když jsem slyšel Brumbál, co řekl na Discordu, no úplně kruci písek a kopnul do šuplíku, what the fuck. Jak je našel z toho tanku. Když vyhraješ, tak se vrátíš na YouTube, Brumbál, pamatuj. No nic, Brumbál, tak asi comeback na YouTube nebude teďko, no. Třeba za 14 dní, hele. Tohle už je úplně všechno, tady se to dělám, děkuji za zimní, pokud se vám to líbilo, dejte like, a se někam a uvidíme se zítra, zatím čau.